They're wearing steels, they're bright and strong. Hudební legenda přiveze nesmrtelné hity do Mostu na Benedikt. Je tomu 50 let, kdy se začal psát příběh jedné z nejdůležitějších rockových kapel, která ovlivnila spoustu generací. Led Zeppelin. Ledna roku 1969 bylo ve Spojených státech vydáno jejich první album, eponymní, na kterém najdeme například vypalovačku Good Times, Bad Times. A i tahle pecka zazní 2. října na Benediktu. Samozřejmě, že ne v podání samotné kapely Led Zeppelin, ale postará se o něj nejlepší evropský revival, The Zeppelinians Tribute Band z Gdaňska. Repertoár Zeppelinians je založen především na prvních 4 albech Led Zeppelin a na albu Physical Graffiti. Jedna píseň také přišla z alba Houses of the Holy a už 2. října si budete moci vychutnat nezapomenutelnou atmosféru koncertu plného hitů, které do dneška zvyšují nejen rockerům srdeční tep. Těšíme se na vás ve středu 2. října od 19 hodin na Benediktu.